seriálu Stargate došlo k několika tragickým úmrtím, ale několik vybraných bylo obzvláště zničujících. V této sci-fi sérii postavy riskovaly své životy, aby ochránili planetu a své blízké. A nejčastěji se jim to podařilo jen s několika škrábancemi a modřinami. A v některých případech s posedlostí mimozemšťany. V několika případech však v seriálu Stargate SG-1 a jeho spin-offech znamenal probíhající boj s Goaldy a dalšími mimozemskými rasami konec některých oblíbených postav na obrazovce. Samozřejmě ne všechny postavy Hvězdné brány zůstaly po smrti mrtvé. Jak už to ve sci-fi bývá, i zde se stávalo, že lidé jako Daniel Jackson, zejména Daniel, ožili nebo se posunuli na vyšší úroveň bytí. Přesto to nějak nesnížilo emocionální dopad scén jejich smrtí. Hvězdná brána dokázala být zábavná, napínavá a kýčovitá, ale když přišel čas, aby postava položila život, dokázala tato milovaná série skutečně vyvolat pláč. Na 10 takovýchto momentů se podíváme v tomto videu a vy mi mezi tím dolů pod video napište, který skon byl podle vás ten nejemotivnější. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost provoz a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Frank Cromwell se objevil pouze v jedné epizodě druhé série Stargate SG-1, takže nebylo moc času si k jeho postavě vytvořit vztah. Je odhaleno, že Cromwell byl členem týmu Jacka O'Neilla ve válce v zálivu a byl důvodem, proč byl plukovník SG-1 několik měsíců držen v zajetí v Iráku. Tato událost měla za následek, že Jack choval vůči Cromwellovi značnou zášť a rozhodl se, že mu neodpustí. Vzhledem k tomu, že Frank Cromwell nebyl stálou hvězdou Hvězdné brány, nemůže se jeho smrt řadit nad ty, které diváci poznali a zamilovali si je. Nicméně právě dopad, který měla jeho smrt na Jacka, z ní udělala nezapomenutelný a smutný moment. Cromwell věděl, že mu Jack neodpustil, že ho nechal v Iráku a proto obětoval svůj život, aby zachránil svého starého kamaráda z války. Tento jediný čin vynahradil všechny Cromwellovy chyby z minulosti a vidět, jak se toto uvědomění v Jackovi usadilo, bylo těžké zapomenout. Skara byl jednou z mála postav Hvězdné brány, se kterou jsme se seznámili už ve filmu z roku 1994. A jeho příběh měl několik vzestupů a pádů. V první sérii Stargate SG-1 byl zajat Goaldy a stal se hostitelem pro Apophisova syna Chlorella. Skara byl vždy milý, ale dokázal, že je odolný a silný, když znovu získal kontrolu nad svým tělem a nakonec získal zpět svobodu. Protože Skara přežil jako jeden z goaldských hostitelů Hvězdné brány, nedočkal se úplně šťastného konce. V šesté sérii Hvězdné brány SG-1 Anubis upřel svůj zrak na Abydos a Skara a zbytek jeho lidu byl vyhlazen. Bylo skvělé, že chlapec takový osud přežil, aby byl později zabit, ale naštěstí obyvatelé Abydosu dostali od Omide Sally šanci. I když to znamená, že technicky vzato přežil, byl to smutný okamžik. Svým způsobem byla Shari začátkem všeho ve Stargate SG-1. Její zajetí bylo důvodem, proč se Daniel Jackson přidal k SGC, což vedlo k vytvoření týmu SG-1. Cílem bylo najít způsob, jak ji osvobodit z pozice hostitele Goalda Amunet. A jakkoliv byl Daniel odhodlaný, předpokládalo se, že se mu to nakonec podaří. Bohužel její příběh neměl šťastný konec. Ve třetí sezóně Stargate SG-1 se Daniel postavil Amunet, která ovládala tělo Shari a doufal, že se dostane ke své ženě. Gold však Daniela napadl a donutil Tielka, aby ji zastřelil. Rána byla smrtelná jak pro Amunet, tak pro její hostitele, ale protože Gold zemřel jako první, Daniel mohl s Shari prožít poslední srdcervoucí okamžik, ve kterém mu řekla, že ho miluje. Byla to zdrcující scéna a ne takový konec, jaký jsme pro postavu ve Hvězdné bráně očekávali.
Hunter O'Reilly byl postavou ve spin-offu seriálu Stargate Universe a jeho smrt je nezapomenutelnou díky své tragické brutalitě. Hrozný okamžik se odehrál ve druhé sérii, kdy byl O'Reilly s týmem, včetně plukovníka Everetta Younga, vyslán na planetu v raketoplánu, aby doplnil zásoby. Při vstupu do atmosféry planety raketoplán týmu havaroval a spodní polovina Rileyho těla byla přimáčknuta pod trosky. Ve Stargate Universe se rychle ukázalo, že Riley nepřežije vytažení z trosek a tak přesvědčil Younga, aby ukončil jeho trápení. Neochotný plukovník Riley ho udusil vlastníma rukama a přestože viděl, že to udělal z milosrdenství, na Younga měl tento čin velký dopad. Tato scéna patřila k nejtemnějším scénám série Stargate a i po tolika letech se na ní těžko zapomíná. Jacob Carter, otec Samanthy Carterové, je další postavou, jejíž smrt byla o to trpčí, že už předtím smrt obelstil. Jacob byl představen ve druhé sérii Stargate SG-1, když Samanthě řekl, že umírá na lymfo. Po setkání s Tokry se však zjistilo, že Jacob může žít, pokud se stane hostitelem a bude sdílet tělo se Selmak. Po spojení s Tokry se Jacob a Sam ještě více zblížili a postava byla častým hostem v seriálu Stargate SG-1. V 8. sérii však Selmak a Jacob pomohli SG-ničce v boji proti replikátorům a symbiont v důsledku toho upadl do kómatu. Jacob měl před smrtí dostatek času na srdcerivné rozloučení se svou dcerou a jemné poznámky o seminných stále skrytých citech k Jacku O'Neillovi. Tohle všechno tento okamžik ještě umocnilo. Daniel Jackson zemřel několikrát v průběhu Stargate SG-1, což trochu snížilo emocionální dopad. Nicméně jeho smrt na otravu radiací v 5. sérii bylo stále těžké setřást. Chytrý vědec se snažil opravit nakadriový reaktor, když byl vystaven smrtelné dávce radiaci. A i přes pomoc Janet Fraserové a různých mimozemských technologií se s tím nedalo nic dělat. Nejsmutnější částí Danielovy smrti v 5. sérii Stargate SG-1 bylo jeho poslední rozlučení s Jackem O'Neillem. Tato dvojice měla až do té doby pěkně nabitý vztah, plný vtipkování a v některých momentech i velké frustrace. Nicméně Jackovo přiznání, že si Daniela hluboce vážil, vše vyřešilo srdcervoucím způsobem. Samozřejmě, Daniel se technicky povznesl na vyšší úroveň a později byl přiveden zpět k životu. Ale i tak to byla docela nezapomenutelná smrt ve Hvězdné bráně. Charlie O'Neill nebyl technicky vzato stálou postavou Stargate SG-1, ale jeho smrt byla přesto základem celého seriálu. Mladý chlapec byl synem Jacka O'Neilla, který byl zabit krátce před událostmi filmu Stargate z roku 1994. Tato tragédie byla v rozporu s Jackovou sarkastickou a žertovnou osobností a dodala jeho postavě několik vrstev složitosti. To se přeneslo i do seriálu Hvězdná brána SG-1, kde byla Charlieho smrt nakonec přenesena na obrazovky. Ve třetí sérii Stargate SG-1 byl Jack nucen znovu prožít smrt svého syna. Charlie se nešťastnou náhodou zastřelil otcovou osobní zbraní a při mučení Apophisem musel Jack znovu prožít okamžik, kdy zvenčí slyšel výstřel. Ačkoliv samotná nehoda není na obrazovce nikdy viděna, vidět Jackův strach a uvědomění patřilo k nejničivějším a nejsrdcervoucnějším momentům v seriálu Stargate SG-1. Thor byl další postavou Hvězdné brány, kterou bylo vždy radost vidět v různých epizodách. Poprvé se spolu s ostatními Asgardy představil ve druhé sérii Stargate SG-1, když SGC začala hledat spojence v galaxii, kteří by jim pomohli v boji proti Goa'uldům. Postupem času si Thor SG-1 velmi oblíbil, zejména Jacka a Samanthu, a několikrát jim pomohl, včetně okamžiku, které vedly k jeho smrti. V 10. sérii Stargate SG-1 Thor a zbytek Asgardů obětovali své životy, aby způsobili značné škody Orájům a zachránili Zemi. Těsně předtím se Thorovi podařilo přesvědčit své druhy, že si lidstvo zaslouží stát se pátou rasou,
A jako odkaz Asgardu jim byla opravena Odyssea. Ačkoliv některé scény smrti ve Hvězdné bráně byly brutálnější nebo ničivější, smrt Asgardu byla smutná kvůli svému nepředstavitelnému rozsahu. Doktor Carson Beckett byl hlavní postavou seriálu Hvězdná brána Atlantida a jeho smrt ve třetí sérii byla jedním z největších překvapení seriálu. Beckett operoval Tailu Emagan, která měla nádor, jenž měl zanedlouho vybouchnout, který by navíc zabil každého v okolí. Přestože se mu podařilo Tailu zachránit, nádor explodoval, když jej odnášel k jednotce. Byla to tragická oběť, na kterou Rodney McKay prostě nemohl zapomenout. Beckettova smrt byla tak strašná, protože se předtím v epizodě třetí série Hvězdné brány Atlantis snažil najít někoho, s kým by mohl jet na ryby, protože McKay to zrušil. Každý, koho se zeptal, odmítl, což vedlo Becketta k tomu, že raději pracoval, než aby si vzal den odpočinku. Tento detail byl jako sůl do rány, kterou byla smrt postavy z Hvězdné brány a učinil z tohoto momentu okamžik, na který se nedá zapomenout. Doktorka Janet Fraserová byla další častou postavou v seriálu Stargate SG-1. Kdykoliv byl někdo zraněný, nebo jen kousek od smrti, vždycky byla na místě, aby dala všechno, co měla, aby ho zachránila. Poměrně rychle se adaptovala na různé druhy mimozemských nemocí a zranění, které byly v SGC běžné, a stala se neochvějnou oporou členů všech týmů Hvězdné brány. O to strašnější byla nakonec smrt doktorky Fraserové. V závěrečných epizodách 7. série Stargate SG-1 bylo odhaleno, že někdo zemřel, ale nebylo jisté, kdo to byl. Epizody byly vyprávěny dokumentárním stylem, takže se události odvíjely mimo pořadí. Protože doktorka Fraserová nebyla obvykle v nebezpečí, nikdo nečekal, že by to mohla být právě ona, kdo byl zabit během bitvy. Nakonec se však ukázalo, že cestovala bránu, aby zachránila zraněného vojáka. Při poskytování útěchy zraněnému muži byla okamžitě zastřelena a její následné pohřební scény byly bez pochyby nejemotivnějším zážitkem seriálu Hvězdná brána. Co vy na to? Který z těchto skonů je podle vás ten nejemotivnější? Své myšlenky a názory mi napište dolů po této video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.